Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video jsem chtěla natočit třeba už 3 roky, ale konečně jsem se odhodlala to nějak všechno sepsat a natočit to konečně. Jak jste mohli vidět podle názvu, dnes s váma chci popovídat o rozdílech mezi Ruskem a Českem. Reálně napadlo mě to třeba už 2 roky zpátky to udělat, nevím, jestli to ještě vůbec někdo točil, asi ne. Mám docela k tomu co říct, protože Rusko je úplně jiný svět pro mě než tady Česko. Takže doufám, že vás to taky zajímá. Pokud jste nikdo nebyl v Rusku, tak třeba zjistíte něco nového a řeknu vám nějaký stereotypy, jestli jsou pravda nebo nejsou. Před videem chci říct, že nechci tady zmiňovat svůj politický názor. Jsem proti tomu, co se teď děje, jsem proti určitému prezidentovi, ale prostě na YouTube si myslím, že to nepatří. Vyjadřovala jsem se k tomu na Instagramu, ale tady se k tomu vyjadřovat nechci, protože chci být pozitivní tady na YouTube. A ještě jedna věc, a to je, že všechno ve videu je můj názor. Pokud s tím nesouhlasíte, tak s tím nesouhlaste, ale prostě to jsou moje zkušenosti, moje názory, co si myslím vlastně já. Jelikož jsem půlku dětství vyrůstala tam a půlku dětství jsem vyrůstala tady, tak vlastně můžu říct svůj objektivní názor na to, jaký to tam je. Takže se na mě prosím nezlobte, pokud máte jiný názor. Já miluju jak Česko, tak i Rusko, takže jenom objektivní názor. Vypsala jsem se tady vlastně 4 body, na které jsem se vzpomněla a který bych vám chtěla říct. A pak tu mám otázky. Otázky, které jste mi dávali na Instagramu, já bych bejt váma, tak se tam jdu podívat a začnu mě sledovat, protože nejen, že tam dávám věci ze svého života, tak tam s váma hodně komunikuju a například můžete být v mém dalším videu, kde se budu vás ptát na nějaké otázky. Doufám, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla před videem a teď už můžeme jít na to. Takže já jsem doteď občan Ruské federace, teda až tenhle rok bych měla dostat už české občanství konečně. Narodila jsem se v Rusku, narodila jsem se v Petrohradu, a.k.a. v Sankt Petersburgu. Žila jsem tam do svých 7 let a pak jsme se přestěhovali sem kvůli rozvodu mých rodičů. Doteď jsem tam jezdila každé léto na minimálně měsíc, ale už jsem tam nebyla 3 roky kvůli koronaviru a teď kvůli tomu, co se děje ve světě. Jsem tam tady nebyla 3 roky, ale ráda bych tam jela zase, takže až zase mi to umožní situace, tak tam hned pojedu a můžu vám z toho udělat vlogy, jestli chcete, protože já si myslím, že to je docela zajímavý. No a teď už jdeme na první bod a první bod jsou lidé. Jakých rozdílů jsem si všimla mezi chováním lidí? Takže podle mě tam jsou lidi o dost zlejší. Já nevím, čím to je, možná tím, že tam je pořád tma, špatný počasí, možná to bude těma podmínkama, co tam jsou v Rusku, ale reálně jsou tam lidi zlejší, nikdo se tam pomalu neusmívá, jako samozřejmě tady nemluvím o žádných výjimkách, ale prostě dělám si takovej obrázek jako podle většiny. Tomu vám můžu říct svůj story time mini. A když mi bylo 12, tak jsme byli v nějakým nákupním jako prostě v Albertu řekneme, ale prostě v nějakém obrovském jako Albertu. No a my jsme byli u pokladny a teď mi můj táta řekl, ať jdu vrátit košík a vyndal z toho penízky, samozřejmě, not big deal. No a já se tam jako v pohodě jdu, dá tam ten košík a teď nějaká typka mi vyrve ten košík, protože jak jsem byla malá, prostě nevím, lekla jsem se, vyrvala mi košík, podívala se takhle na mě, podívala se na svého manžela a šli dál. Nevím, jako tady se mi to zatím teda nestalo, ale samozřejmě jako je těch situací víc, ale prostě pak jsem to šla říct tátovi a on, že jako dobrý, měla se jako bojovat a bránit se. Říkám, tam ty lidi prostě jsou jiný než tady. K tomu ještě chci říct, že tam ty lidi jsou vůbec nezdraví. To mě úplně strašně jako po tady milion letech, co žiju tady v Praze, tak to bylo pro mě divný, že například v baráku, když se vy potkáte se sousedem dole u výtahu, tak se jako pozdravíte, nebo většinou jsem zvykla na to, že se jako pozdravíte. Tam lidi jedou absolutní ignor a když je pozdravíte, tak oni se na vás podívají s tím, že jako v pohodě. To mě hrozně jako vadí, nebo ne, nevadí mi to, ale prostě já jsem hrozně přátelská a já to mám ráda si popovídat se sousedem a tak. A tam to teda vůbec neznají a nejsou na to zvyklí. Dál, co tu mám k lidem, a to je, že mně přijde, že oni se hodně lidí snaží vypadat lepší, než jsou. Například se tam kupují hrozně drahý auta. Neříkám samozřejmě za všechny, že se ty lidi nekupují ta auta drahý, protože mají peníze. Ne.
Oni se ty auta kupujou, aby vypadaly prostě dobře, protože mně přijde, že na rozdíl tady odsaď, tam se lidi strašně zajímají, co kdo o nich jako řekne a prostě jak budou vypadat před ostatníma lidma. Proto se mi to tady strašně líbí jako v Česku, jak to vidím já samozřejmě, že tady jsou lidi úplně na chill, prostě úplně vyčelovaný, můžou si vyjít tady v nějakých svých jako kalhotách z chaty do Alberta a prostě jsou dobrý. Neřešej jako, co kdo o nich řekne. No a tam pokud nevídeš jako oblečený, namalovaný, jako nevím, na červený koberec, tak prostě ti lidi úplně tě odsoudějí a jako budou na tebe koukat hodně divně a budou takový, jakože to se mi nelíbí. Já jsem přátelský člověk a prostě ať se každý dělá, co chce, takže to nemám ráda. I don't like it. Poslední věc, co se týče jako lidí, tady mám takový ten krásný stereotyp o tom, že tam jsou gopnikové nebo gopnici, určitě víte, co myslím. Já jsem si upřímně jako do nějaký určitý doby myslela, že jako to tak není, ale je to tak. Zase menší story, co se mi stala, šla jsem se mojí kamarádkou, kterou mám ještě od školky, šli jsme někam ven. A v ten den dvakrát za náma přišli nějaký jako muži, nevím, třeba 30letý, for real byli oblečený v Adidas teplákovce jako reálně z nějakého špatného vtipu. A přišli za náma se jako seznamovat a my, že jako ne, protože mě bylo 15, jo. A prostě, že jako ne, prostě my si jako dobrý, pohodně mi chceme jít dál a prostě oni pořád a pořád jako na nás strašně tlačili a prostě ne, že by nás chtěli okrást, doufám, že ne, ale prostě to bylo normálně v centru Petrohradu. Bylo to takový jako nepříjemný, tady se mi to teda moc nestává, i když jako samozřejmě tady všude jsou divní lidi. Ale tam reálně jak ze špatného vtipu prostě přišli týpci v teplákovce a prostě něco chtěli po nás. Tohle to by bylo všechno z tady té sekce lidí a teď jdeme na počasí. Počasí mám teda méně bodů a to je první bod, že je tam zima. Ano, podle tady i těch stereotypů je tam opravdu zima. Beru to teda samozřejmě podle Petrohradu všechno a pořád tam prší, nebo fakt jako většinu času tam prší i v létě. No a v létě tam není vůbec teplo. Tady budou fotky, jak jsem byla oblečená normálně, když tam bylo léto, jakože třeba červenec. Opravdu je málo dní, kdy je v Petrohradu teplo. Asi bych to mohla pojmenovat video spíš jako Petrohrad proti jako tady Praze, ale protože je to jako asi hloupý říkat o celém Rusku, ale nevím, ještě uvidím, snad se chápeme. No a druhou věc, který tomu počasí mám a to je úplně nejvíce jako právě co miluju na tom a to jsou bílé noci. Tady máte fotky, jak vypadají bílé noci. Upřímně, nepodívala jsem se, nepřečetla jsem, jak to funguje, ale v létě tam jsou bílé noci a je to nádherný. Opravdu jako nádherný. Tam máte prostě v 0000 reálně prostě světlo, jako kdyby slunce zapadalo. Je to fakt krásný, nádherný, já to miluju, za to miluju Rusko asi úplně nejvíc, protože je to fakt krásný. Ne Rusko, Petrohrad, pardon. Reálně doporučuji vám přijet do Petrohradu a podívat se na ty bílé noci, je to nádherný. Třetí takovou sekci máme jídlo. Nemůžu vám úplně říct, jestli to je levnější než tady v Česku, protože tam jsou i ty výplaty jiný, takže to tady asi jako řešit nebudu, protože se v tom nevyznám. Ale musím říct, že je tam hrozně levný sushi. Tady oproti jako tam Petrohradu nebo prostě Rusku máme extrémně drahý sushi. Tam sushi seženete třeba za 1/3 toho, co zaplatíte tady. Ano, je velká možnost, že se jako otrávíte nebo přeotrávíte, ale pořád je tam to sushi levný, takže to tam jíme úplně pořád. No a co se týče obchodu, tak čehož jsem si všimla a to je prošlýho jídla. Tam si reálně musíte hodně, v jakýmkoliv obchodě hodně hlídat, jestli si nekupujete prošlé jídlo, což je úplně insane pro mě. Buď se toho tady moc jako nevšímám, nebo nevím, ale prostě tam si reálně musíte, když si vybíráte třeba sýr, tak musíte se kouknout, jako jestli fakt není prošlý, protože tam ti cpou prostě prošlé věci, aby ušetřili. No a poslední, čtvrtý bodík je doprava. S dopravou mám asi největší problém. První, co tady chci říct, je metro, taková zajímavost. Nevím, co to je teď za stanici. Je to teda jenom jediná stanice, ale to jako mi přišlo hodně hustý a i pro mě jako člověka, prostě co je vlastně víceméně turista teď. A to je, že vyjdete z metra
a naproti vám jede metro a jakoby na druhou stranu, logicky, jako to máme tady, ale ono vám nejede na druhou stranu, to už je úplně jako jiný metro a jede úplně na jinou stranu. Jo, to je jako kdybyste tady vystupovali z Cčka a naproti jelo metro, jako na té samé stanici a bylo by to už Bčko, jo, to je prostě úplně insane, jako. Dál jsou jízdenky a oni tam mají jako samozřejmě něco jako lítačky pro lidi, co si jako koupí tu kartu, myslím, že to je pro studenty a pro důchodce a možná si tu kartu můžete jako koupit, takže to tam jako přiložíte jenom, no, ale jelikož já jsem člověk, co takovou kartu nemá, tak pokaždý, když jsem jela jakoby všude, tak tam nemůžete jet na černo. Při vchodu do metra si musíte koupit takovou minci, vložit to tam a až pak projít do metra, takže nemáte možnost jít na černo nebo jet na černo. To samé jako v busech, tam je vždycky jako taková milá žena nebo muž, co tam sedí a vždycky, když tam jako přijdou prostě noví lidi do autobusu, tak k ním přijde a musíte jí zaplatit, nevím, jako pár korun za tu jízdenku a pak už můžete jet, takže vůbec jet na černo tam prostě nejde. No a poslední věc k dopravě jsou maršrutky. Jsou to takové minibusy, které teda mají jakoby tu cestu jako bus, takže oni tam mají jakoby vyznačený, jak pojedou, ale vy si můžete říct tomu řidiči, prostě v jaký moment chcete vystoupit. Jo, má teda nějakou jako cestu, jak jezdí, jako ta maršrutka jako bus, ale vy prostě můžete z ničeho nic říct, prostě zařvat na celou tu maršrutku, že zastavte mi tady u dalšího baráku a on prostě zastaví, což mi přijde úplně hustý. Jako je to fajn, ale já úplně tohle nesnáším, protože já jelikož jsem člověk prostě, co má z lidí úzkosti a jsem takový introvert, tak já tohle nedokážu jako zařovat, že jako prostě zastav mi tady prostě. Pro mě to je taky úplně neskutečný. Tohle jsou zatím věci, na které jsem se vzpomněla a určitě se vzpomenu na víc věcí, takže pokud se vám to líbilo, tak dáme tady 2000 lajků a udělám vlastně druhou část. No a teď jdeme na vaše otázky, které vás zajímaly. Obecně mentalita a atmosféra. Jak už jsem říkala, mentalita lidí jako není nic pro mě, přijde mi, že tam jsou ty lidi zlí, možná kdybych tam vyrůstala vlastně doteď, tak bych se toho vůbec nevšímala, ale oproti tady jako Evropě bych řekla, že prostě jsou tam ty lidi zlí a takový jako nepříjemný a nepřátelský. Asi slovo zlí je moc, ale prostě jsou nepřátelský. A mám vždycky takový pocit, že mě chtějí strašně vojebat. Hlídám si tam potraviny, jestli nekupuju něco zkaženého. Nebo například vám řeknu takovou zajímavou věc. Když tam jdete v centru, upřímně teď nevím, jaká to je ulice, ale tam se normálně jako jdete a za váma může přijít, nebo často tam chodí člověk, který vám nabízí čaje. A on vám řekne, jo, tady zadarmo, ochutnávka dobrýho čaje, prostě úplně skvělý pecka, pojďte k nám do obchodu, ochutnáte čaj a jako pokud vám to bude chutnat, tak odejdete. Nebo odejdete, reálně vás donutí, abyste si koupili čaj na pár tisíc a je tam tak příšerně silný nátlak, že prostě si to objednáte. Možná tady to je taky, ale já se toho prostě nevšímám. Jaká je tvoje nejoblíbenější ruská sladkost? Já miluju kvas. Pokud jste nikdy neměli kvas, tak zajděte tady do ruského obchodu a nebo myslím, že i v Tesku to mají. Tady ten kvas je to nejlepší, co existuje. Reálně nevím, proč se to tady neprodává, taky normálně v obchodech je to strašně dobrý a nestojí to tady ani moc, samozřejmě to tady stojí víc než v Rusku, ale je to extrémně dobrý a myslím, že fakt v Tesku mají ten kvas za 20 korun. Dál miluji chipsy s krabem. Prostě chipsy s krabem, ono to nechutná ani jak krab, ale má to takovou specifickou chuť a mě to strašně chutná, úplně miluji, jedla bych to jako každý den. Dál miluji kalamáry, sušený kalamáry, je to taky úplně nejlepší, jako taky bych to jedla úplně pořád. Taky je najdete v ruských obchodech, ale jsou tady příšerně drahý. Pokud jste to neochutnávali, tak fakt doporučuji. No a poslední věc jsou takový košíčky, vlastně nevím, jak to ani přeložit. Košičky s, nevím, jestli to je džem, nebo povidlo, nebo co to je, ale tohle je pro mě nejlepší sladkost ever. Taky to tady bohužel není, ale vždycky, když tam přijedu, tak prostě se toho strašně přejem. Žila jsi v bytě nebo v domě?
Já jsem žila tak na okraji Petrohradu, upřímně, já se tolik nevyznám, kde jsem tam žila, nenapadlo mě se podívat na mapy, ale takhle vypadá můj barák. Byl to takový jako více na okraji města, ale pořád ten byt tam je, teď tam bydlí moje babička a můj děda. Upřímně vůbec nevidím, že bych se přestěhovala zpátky do Ruska, i když taková možnost tomu zřejmě je, ale jako asi ne, víš co. No a k tomu je další otázka a to je pravda, že ty starší paneláky jsou vlastně rozpadlejší než tady? Já jakož bydlím v Praze, tak upřímně nevím, jak to chodí tady za Prahou, ale asi to můžu potvrdit. Dávám sem fotky, jak to vypadá prostě u výtahu a jak je to tam rozpadlý. Ano, je to pravda. Já když jezdím k babičce, tam má jako vysoký starý barák, bydlí ve 12. patře a tam jsou dva výtahy a vždycky se bojím, že se mnou spadnou. Půlka tlačítek tam není a prostě jako iu. A ještě zajímavost, že vlastně babiččin zrovna barák, on je rozdělený tak, že vlastně výtah a pak máte ještě jeden vchod, vlastně kousek od normálního vchodu, kde jsou schody. A já si pamatuju, že když jsem byla malá a ty výtahy tam prostě nefungovaly, něco prostě s něma bylo, tak jsme šli do 12. patra po těch schodech. A tam vůbec nebylo žádný lampy, žádný osvětlení, strašně to tam smrdělo, strašně jsem se vždycky bála a prostě Pamatuju se taky, že v tom baráku, kde normálně jsme bydleli jako s rodinou, tak tam to teda byla normálně, tam byl výtah a normálně jako schody kolem toho výtahu. Ale pamatuju se, že tam vždycky všichni kouřili a že tam vždycky byli nějaký divno lidi, co seděli na schodech a hrozně se tam bála chodit. To si ještě pamatuju. No a poslední otázka a to je, jaká kultura se ti líbí více? Tradice, hudba a tak. Samozřejmě mám blíž k ruským tradicím, protože například Silvestr slavíme 31.12. vždycky a my nejíme například kapra nebo řízky. My máme jako milion salátů, který jíme. My máme prostě milion salátů, který jíme a vlastně se jenom chlastá. To asi je i tady v české typické rodince taky. Haha, sranda, prosím, nehejtěte mě. Ale tady posledních pár let si víc zvykám na českou kulturu, protože já nevím, líbí se mi tady prostě víc. Takže nemáme žádný jako koledy, ani nic takového, nemáme čerta, ani anděla, ani Mikuláše. To upřímně jde mimo mě, já to moc jako nějak neřeším, nemusím, takže jako abych se vystačila bez toho, ale líbí se mi i český tradice, je to pěkný. No a co se týče hudby, neposlouchám českou hudbu vůbec, jako až na pár jako fakt písniček, nelíbí se mi česká hudba. Mám pár ruských interpretů a kapel, co poslouchám, tady vám to vypíšu, můžete se podívat na Spotify. Miluji třeba LSP, je to asi moje nejoblíbenější kapela, ale věci jako Morgenstern a takhle, tak jdou taky úplně mimo mě. Pro mě je Morgenstern jako PTKčko tady v Česku. Teď jsme u konce tohohle videa, doufám, že se vám líbilo, doufám, že jste se dozvěděli něco nového, doufám, že jsem vysvětlila nějaký stereotypy a pokud byste chtěli dvojku jako druhou část a abych odpovídala na vaše otázky nebo si vzpomněla na nějaký zase věci, co bych mohla říct zajímavý, tak mi dejte 2000 lajků a hned půjdu točit druhou část. Ještě jednou chci připomenout, že je to jenom moje zkušenost, tak prosím mě nehejtěte za to, je to můj názor, moje zkušenost, takže fakt prosím, žádný hejty. Vidíme se u dalšího videa a pa! Jinak samozřejmě Rusko doporučuju a ruský památky jako fakt jsou nádherný, jako fakt libový, miluji, je to tam nádherný. Takže pokud budete mít možnost se tam stavit, tak určitě fakt jako krásně to tam je.